Kouká, kouká na tebe? No ten je. Klidně se ptejte, když budete něco vědět, už to budu vědět, já taky nevím všechno. Kolikrát denně krmíte? No v podstatě jednou ráno, tohle je takové jenom přídělek nebo no, na to komentování, jako pro vás, pro lidi, no, jinak jednou. Já no mají masíčko. No, jako, oni v podstatě žerou všechno, takže jako je to maso, ale jako když ho mít nebude, tak se mu nic nestane, jo. Tyhle ty jsou z takových 2/3 nebo ze 3/4 na ovoci, zelenině, jo, takových věcech, jo. Samozřejmě ten jídelníček v té zahradě je trošku jiný než v přírodě, jo, protože tady se krmí třeba i, já nevím, chleba namočený ve šťávě, rejže, vařená těstoviny. Mají nějaký čevíky, jo? No taky. Piškoty to oni nejradši, tak samozřejmě to sladký to oni by mohli jako po metrákách. No. A kolik to tak sežere jeden? No, tak říkejte, tak já nevím, dáváme jim tak teď 10 kg rejže, bednu mrkve, bednu jablek. Na den? Na den. Plus tráva, plus nějaký mukus, světle. No, Oni teď přesto vlastně najaředou trošku s tou váhou dolů. Jo, a takhle, medvědi v přírodě samozřejmě ty se naputrujou, než jdou spát, jo. Takže ta váha třeba je u nich dvojnásobná, já zavřu jenom, si to budíte. A když vylezou, tak jsou vlastně úplně po té zimě, jo, protože žijou z těch tukových zásob, takže já nevím, když je ten medvěd krnět, tak má třeba řeknu 6 metráků a když vyleze na jaře, má 3. Ta váha je u nich hodně pohyblivá, jednak závisí, jestli je to samec, samice a pak záleží na tom, jaký je roční období. Tady oni nespí, vlastně oni ten zimní spánek tady nemají, oni třeba když jsou